Aloha, vítejte u mýho prvního videa na hru Splinter Cell Chaos Theory. Tahle mise se jmenuje Lake House, což je maják asi, nebo hlavně asi skončíme na majáku, nebo se tam nějak budeme chtít, nebo se tam budeme muset nějak dostat. Vidíte, takže nás to dál nepustí. Tak teďka mám noční vidění. Tak, máme pistol s tlumičem a rychlou pistol. Si tam dáme šoky, že to vystřelíme a to. Ne, nedá se to přiblížit. Nevadí. Tak, já už vím, kudy má kámoš mě tady navádí, takže já jsem tuhle hru nehrál, jenom jsem si vyzkoušel tady tohle, ale jinak nevím, kudy má vůbec se dá jít. Takže... já jsem si už přenastavil i ovládání, protože shiftem se skákalo a já to mám pod mezerníkem. Protože jsem na mezerník zvyklý. Jo, takže teďka vyskočíme což je dobrý. Tak, no, vezmu si nějaký objekt, asi nějaká věc. Jo, až tam budou, tak já to hodím někam pryč. Ale vidíte, tam jsou. Jeden ne... Toho jsou asi mohli, ne, nebo netopíři by to mohli být. Tady jeden, tam je druhý, to jste asi viděli. Takhle to, takhle je můžete vidět taky. Tady a tady. Tak, paráda. Co tady pak schováme? Můžou mě vidět, což jsem nechtěl. Nevadí, jsem chtěl udělat něco jiného. Vedle. Střílí pořád. Je zima. Už pojď. No. Jsi hodný. Co tam pořád koukáš? Keep it together. Keep it together. To je poloha, vám řeknu. Ale tam dole je nějaká asi eskorta, možná nebudu pokoušet štěstí, že mi to vyšlo. Tak jsem rád, takže já si radši dám F5, že jsem prošel, když jste se mi třeba vyplo na nahrávání. Jo, takže tady to asi začne pořádně rychlý. Já si přidělám zbraň, protože jinak tuhle už vystřelím hned, protože to je rychlá. Jo, já vám něco hned u ní ukážu, což je úplná výhoda. Yeah, they got themselves a little stockpile of high-tech kit here. Jo, tady asi nikdo není. Jo, takže my máme vyskanovat, to je asi vedlejší ten, nebo dokonce jen vypneme proud. Jo, takže vám to neukážu, protože jsem vypl, no. To je chytrý. Tak. Já tady se jako když to je já. Už asi nikdo nebude, no. Tak už to je rychlý, a nejsou tady nějaké třeba takový schovaný čestky, to ne. Tady tak není, tak já jsem se musím počkrabat na čele. Takže jo, tady všechno mám teda, takže jdem sem.